Ahoj, já jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu s Vandou. Jus. A dneska tady máme Escape Fear City. Je to zase něco strašidelného, tak jsem trošku zvědavá, jestli zakřičím, doufám, že ne. Protože tamhle kousek vedle mě spí Mia. A úplně unavená, kouká na mě úplně. Chápeme se. A jdem se do toho pustit, jinak tamhle byl dost divný obličej. Pokud jste si toho nevšimli, tak si to dejte zpátky a koukněte sem. Jo. Pěkně hnusná postel. Jako jo, to je taková, spíš jako madrace, že jo, co si budem. A jo. Jo, máme teda najít cestu pryč, jak tady je nějaká ta kazeta, když si ji čimneš. Jo, clown, super, aha, moc hezký obrazy. Ano. A jo, kazeta, co s ní, jo ty jo, myslím, jako máme. Vedí dovnitř. Co se to tady spavnulo? A to je jako co? Ono to ale šlo nahoru, viděla jsi to? Dobře, odešlo. Tam jsou, jak kdyby to byly padací dveře? Jo, prostě jak kdyby to vlezlo teďko na střechu, když to tak vezmeš, že jo? To je fakt divný. Ježišmarja, proč furt zavírají ty dveře? A my jdem teďka nahoru. Most se zavírá automaticky, hele. Určitě ne. Jo, já jsem to teďko viděl. Musíme to otevřít všichni? Asi? Možná jo, možná se to každý musí udělat. Já nevím. Jo, hele. Už to mám otevřený. Tady, hele. Jo, já taky. Okej, okay, tady potřebujeme asi... Tudy, nevím, tam nejdem, takže jdeme směrem do bacha, hlavně tady nespadni. Já už jsem vám spadl. Já... Aha, my jsme očividně asi měli spadnout. Jo, a víc je zajímavý, checkpoint je tady dělaný stylem, že máš... Jak to říct? No prostě je takový zvuk v pozadí, kde je, ten zvuk je z Lary, starý. Aha, ne, já to chci. Ono to spadlo? Já to chci, jo, ono to padá. Jo, mám to. To je hustý, jak to padá. OK. Co je tady? Já nevím, do šachty jdeme do nějaký. Takový to teď je to takový hektický, jak tam je hodně lidí a jak přes ně moc nevidíme. Jo, tady máš kazetu další, vzala jsi si? Ne, nevzala. Tam je kazeta, tak si ji vem. Jo. Dávej si pozor tady na té ventilačce, protože teďko tady někdo chcípnul, jo, na tom. Okej. Okay. Jo, utíkej! Kam? Nevím, ale bylo tam napsáno, že objective run, takže máš běžet tady dolů. Jo, on tam jako něco nahoře běželo. Pak tam začala být taková ta hudba, přesně jak musíte utíkat před něčím. Dobře. No, jako, no, protože má tam najednou právě byla ta příšera, víš, jako, která tam nás předtím nahánila, ty krása, jak vypadá to dobře. Víte, co by mě zajímalo? Kdyby někdo z vás, někdo uměl dělat nějaký hodně dobrý scary obíčko, tak třeba byste mohli někdo z vás udělat scary obíčko pro nás, co vy na to? To jako, byli bychom za to velmi rádi. Jako, nebo aspoň takhle, kdyby se aspoň třeba někdo třeba o to pokusil, protože fakt si myslím, že by to mohlo být dobrý, ne? Jo, bylo by to dobrý, já jsem teďka umřela. Jak máš, myslím, že sebe tu VHS, co je tady dole? No právě, musíš tam doskočit a mě to právě nešlo a já jsem spadla jakoby do té hnusné vody. Jo, rozumím, ty musíš do ty dveře a to, jo, přesně takhle. Dobrý. Já už to taky mám právě. Good. Vypadá to dobře, no. Jdeme dál. Okej. Okay. Pozor. Dobrý. Dobrý. A teďka nahoru. Jo. Jsi pro tohle? Taky. Pět jich mám, kolik jich máš ty? Taky pět. Dobrý. Máme teda tím pádem stejně, což je fajn. Ty jsi mi to schodila dolů. Promiň, ale to jsem fakt netušila, že se stane. Takže bacha, když tam něco dřevěnýho, tak to většinou praská a padá. Jo. Respektive člověk, co je na tom, tak padá. Jo, pravda. Teďka to opět křuplo, jsem slyšela. Jo, já jsem to tam přesto přešila, chudák kluk spadl. Jo. Taký to, a máš to. Aspoň někomu jsem to vrátil. Já přesně, ježíš, tady jsou nějaký obří pak medvědí pasti. Hele, tak jak se to mám dostat? Nevím. Okej, prosím tě, nevím jak se tam teďko dostat, v tuto chvíli teda se ti přiznám. Je to až trošku jakože zvláštní. Mhm. Takže nad tím přemýšlím, že na to koukám furt neustále, víš. Jo, jak máš přes ty trubky to udělat? Já skočit mezi to.
Je takhle, já myslím, že to nejde kvůli tý páře, víš? Jo. Hele, možná zkusíme tady nějak... Ne, tudy se taky nahoru nedostanu, ok, tak nevadí. Kam se máme dostat teď? Jo, to máme přeskočit. Jo, vyskoč, ale no, a běž přes ten plot, zkus to. Jo, ne. Jo, jde to, ale já jsem byla jelito a nevšimla jsem si, že tam je další díra. Takže ještě jednou. Dobře, já už tu VHSku mám, takže super. Skvělý. Mám tím pádem 6 a nevím, k čemu mi teda budou ve finále. Třeba ve finále, já nevím, za to dostaneš nějaký special odznak nebo něco takového. No to asi ne, ale bylo by to cool. No tady dokonce máš i batoh. I batoh? No, nalevo, tam máš baťůžek, ale nic v tom nemám. Tak jdem. Je, za náma to běží, máky pozor! Zdrhej! Já to chci vidět. Tak se otoč. Ježíš, má jo, ten hnus. Jo, vidím to. Ježíš, je to takový ten hnusnej... Počkej, kam máme jít? Nevím, já jsem chcípnul. Kurňa, barva. Měli asi uhnout dřív. Tam za tou... Za tím tím. Tak ještě jednou, no. Jdem spolu, pojď, utíkej! Teďka uhnout tady doleva, až budem... tady doleva. Já ne, utíhnu! Já jsem umřela. Taky, tak no. Zkusíme, ale počkat, dostala jsem se tam. No tak počkej, tak já ještě když ne. Když jsi už umřel jakoby u toho konťáku, tak rozumím, už, no. Už to bylo v pohodě. Počkej, jsem tu. No teď vidíš. Ani jsem nechcípnul tím pádem. Štáte hnusná příšera teda. Čekej. Já čekám. Dobrý. Teď běž ty. Čekej. Škoda, že to není pro každýho zvlášť, jo, ale nevadí. A to je zároveň přesně, jakoby když s někým, tak já, takový počkej, to... kam jdeš? Máš tady VHSko. A jo. Ne, jsem spadl dolů! Dík, Vendo! Kurňa, a počkej, já se musím tam nějak dostat zpátky zase. Musíš jít zpátky, tak já čekám. Máš to, tak pojď. Jo, mám to. Jo, já čekám. Mám nějaká... si umřel. Ne! Ježíš Maria, prostě jsem do toho zahučil zase. Dobrý, ale spavnu se aspoň tady. Ne, proč jsem spadl dolů? Dobře, reset charakter. Já už to znova skákat nebudu. Ale já jsem všechno udělala, ale nic se neotevřelo. Jo, už jsem to otevřela. Kurňa, jsem zase chcípnu v té elektřině. Jak mám vypnout tu elektřinu? No nahoře je vlevo a pak vpravo je. Já se tam totiž nemůžu vůbec ještě ani dostat. Jinak sebrala to VHSko tam. Ano, sebrala, mám jich 8. Ty zmetku. OK, Ečko. OK, ty už se ten elektřinu teda vypl. A pak tamhle nahoře říkáš, jo? Ano. Dobře, já se ještě vezmu teda VHSko, ať to mám taky. Ať to máme stejně, aby mi makina pak neříkala, heč, mám víc. Heč, budu být víc. Ten, tohoto obíčko mi přijde, že je celkem docela dlouhý, nepřijde ti? A jo, ale tak nevíme kolik ziplina. Hustý. Okej, tak to vypadá mega hustě. To vypadá dobře, no. Cool. Okej. Checkpoint, tady dolů. Počkej, nebo tady VHSko. Jo, hele, VHSko je tady za tohoto, pojď nahoru. Nahoru? Jo, jsem. A přeskoč to. Jo, Úplně jsem to totálně čekal, já jsem si to právě oddálil, jestli to tam není a najednou to tam bylo, víš. Já jsem čekala třeba jenom za tou budou, a ne úplně takhle přímo, jako ještě jako za zdí v podstatě. Jo, jasně. Nebo i za to. Viděla jsi to, co tady proběhlo? Jo. Tak. To bylo fakt divný. To teda. No. Fakt divný. Dobře. Tady očividně bylo asi zemětřesení a trošku se nám tady roztříštila silnice. Nebo něco v tom stylu. No. Ne, dobře! Tak sorry, no. Tak tohle by mě vážně nenapadlo, že to auto spadne. Jo, mě taky ne. Jsme ho přetížili. Jo. Běž. Dobrý. Tohle by mě vážně nenapadlo, já jsem tady trošičku, no, chcípl. Ti to sesmahlo? Jo. Jo, je taky. Byl ze mě řízek. Já bych spíš řekla, karbanátek, který je úplně spálený na kost, teda jako úplně do černoty, že to je pak tvrdý jako šutr. A nebo i to je možné. Haló? Nestala se chyba? Viděla jsi to? Ne. Jo, už jo.
No, pěkně jsem... Ale toho jsem se nelekla. My jsme se objevili... někde... nevím kde. Já spadla přímo mezi to. Takový to jediná díra a já do ní musím fakt jako spadnout. Jak to pro tebe tohoto obíčku bude trošku těžší, no? No, tohle asi možná jo, já nemám takovou, jak to říct, mušku na tyhle ty malý rozměry. Ježíš, tam je zase nějaký obličej. Fakt, kde? Tady byl obličej. Aha, já jsem nic neviděl. Tady ty auta nepadají? Ne, to dobrý, nějaká... Když jsou asi ve vzduchu, tak asi nespadnou. Tohle je nějaká prostě divná dimenze, víš, že tady to nepadá. Divná dimenze. Dobrý pojmenování, dobrý. Je fakt, že je divný, že to tady jako lítá a VHSka. Ano, okay. Vidím. Když tam je ten obličej. Ježiš, a jo, počkej, to se vyfotím, to je fakt divný. To je fakt dost creepy obličej teda. Ten byl právě i na začátku, jakoby, jak jste měl to jméno, vlastně toho obíčka, tak tam jim tohle bylo v pozadí. Aha, tak to jsem ani neviděl. Já když jsem dávala právě space, tak jsem si toho všimla. Jasně. Počkej, teďko se... něco stalo. Teďka jsme se opět někam portli. Ježiš, a tady ten obličej. A počkej, máme úkol, najdi box, který je stejný. Počkej, cože? Ne. Najdi box a nějakou gaskinu. Dobře, tady jdem něco hledat. Ježišmarja, ale co ten ksicht jako znamená? Oh. Nevím. Počkej, já to rozumím. On, ten obličej je napojený na nějaký tři srdce. A ty tři srdce musíš, jak to říct, zapálit? Jo, našel jsem další. Já jsem VHS-ko. Našla, ale já jsem on, jako dávám Ečko, ale nic tam není. A našla jsi tam nějaký ten box? Ještě? Ne. No ne, ty musíš nejdřív najít gasken, což je teda palivová nádrž. A potom musíš najít jakoby nějaký box, ve kterým jsou prý zápalky, víš? A vždyť zápalky byly na začátku. Jo takhle. Ty jsem sebrala. Já ne právě. Jo, počkat, už mám asi benzín. Já musím najít ještě ty zápalky, no já jsem ještě nesebral, no, dement. Ty ale, zapálila jsi to už? Očividně jsem něco udělal, jo. Jedno hoří. Dvě zbývají. Dobrý, mám i ty teda zápalky. Ty jsou úplně na začátku. Tři jsou srdce. No. Říkám, dvě zbývají. Aha, já jsem rozuměl, že jakože dvě jakože jsou celkově, jsem ti rozuměl. Nevím proč, dement. Druhý hoří. Některý jsou ty lidi, tak já to přesto nemůžu zapálit, bože. Jo, jak ti vždycky do toho někdo stoupne, že? No, make fire, konečně. Tak. A ještě teda jedno tady. Mám. To všechno. Dobrý. Já. To je dobrá jako animace, jak ona jakože, nevím co dělá, ale je to dobrá animace, líbí se mi. No jakoby jako to tam jako léž tam jako asi a zapaluješ to, tak to je ta animace, nevím. Nevím. Hoří mi teda ten ksicht celý. A opět se někam přesouváme. Doufám, že tam nebyla žádná kazeta, protože jsem ji nenašla jinak. Jo, byla jedna. Tom... Já mám 11. Fuck. A byla vzadu, víš? Fuck. Já jsem to zrovna i říkal, že jsem sebral VHSko. To je. A my jsme na začátku. Fakt? Počkej, mě to teďka nějakým port... A jo? My head hurts, wait, was it all over a dream? I hope this nightmare is over. Jo, to je konec! Trošku mě štve, že jsem nenašla tu poslední kazetu. Malinko, jo, ve mě to úplně co nejvíc, ale co se dá dělat, že jo, prostě Venda jich má víc výjimečně. Jo. Nefadí. Doufám, že jich tam bylo třeba 12, jo? Ne. Ale to se bohužel kdybyste jich měli víc, tak mi to napište do komentářů, pokud jste to hráli. My si uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.